dneska budeme hrát s bráchou Minecraft. Čau, čau. Byli bychom moc rádi, kdybyste nám dali like a odběr na tohle video. Napište nějaký pěkný komentář a budeme se těšit na další videjko. Čau. Jinak, jestli byste nevěděli, toto je naše první video z Minecraftu. A budeme se pokoušet postavit si baráček. Aspoň nějaký železný vybavení získat. No, když ne železný, tak aspoň ten baráček. Aspoň dřevěný. Aspoň dřevěný. Nedělám se sem. Bude to aspoň z kamene. A aspoň dřevěný nástroj získáme. Prosím tě, já umím stavit, já budu stavit, jo? No, nebude. Já vidím na tvoji obrazovku. Těž dřevo zatím. Těž dřevo ti říkám. Načni se. Jo. Dřevo. Konečně mám kamarády. To jsem vzal, to. Nevyhodí. Dělej. Nevyhodí. Dělej, schválně. Já to nejde načíst. No to kvůli tomu, že tady prší. Já tě zvládím. Je trošku malá, ale koukej. Já jsem. Já nevidím. Už se mi to načetlo. Nyní teď budu za jablíčko. Vydám ti moje jablíčko. To je moje večeře. Vytvoř si svoji večeři. Ty jo, to říkáme. Netěší mě. Tak jo. Mně stačí meč a sekera a komplet. Takže ti tam hodím crafting. Já ti tam hodím crafting. Ať si můžeš udělat... Styky máš? Happy. Tak. Ukážu. Já se někam jdu kouknout. Se kouknu, jestli tady něco není. Ondro, tady je obří nádherný jezero. Ten barák s těma sloupama. Jo, koukej. Mám je obrazovku. No tak to ne. A to je obří jezero. Zatím budu těžit dřevo. Tady je vlk. Ale jinou barvu má, není čedej. Je hnědej. Možná to je, že někdo na něj něco udělal. Doufám, že ne. Nemáš kosti. Mám taky jednu hlínu. Já mám 2. Smáš. Pozor, za to jde ten pes. Teď tě tam budeš duchem. Jde po tobě. Ne, já tam jdeš duchem. Já těžím hlínu. Děláš to. Neříš? Máš tam psa.
Hafí. Ahoj, Hafíku. Čau, Hafíku. O ne, ty vrahu. To jsi neviděl. Tady je železo. Ale to není to tvé. Jiný. Rychle, nahoru. No, kdybyste chtěli víc videí z Minecraftu, stačí říct. A já vylezu nahoru a jdem na baráček. Ne. Ok, tak ty zatím staví baráček. Už mám to taky. Uhní. To je moje železo. Jo, kombinaci třeba. Ty mi bereš železo. Naval železo. Zombie. Ne. Máš štěstí, že tam ten blok byl. Jsem chtěl dát prank. To byl prank? To byl prank. Máš tam ovci. Jen počkej, asi to tak si. Brácho, ale už fakt. Ne. Kde pak seš? No co, kde se? Když kameny. Já jsem dotížil. Jo. Už pomalej. Já to na tebe těžím na náš baráčík. Baráčík? Já na náš baráčík nemyslím. Mama! No, jde po mně. Hej, Tak zastav se, ne? musím vytěžit nahoru. Hej, počkej, já ti pomůžu. Já se jdu vytěžit nahoru. Já už se těžím. Počkej, stříleš tak. Počkej, ty jsi tam, já jdu za tebou. Já se těším už nahoru. No, není potřeba. Těžím cestu. Já už jsem nahoře. Si děláš srandu. Pojď tu nahoru. Jsi až tam dolů? Pojď tady za mnou. Tak. Vidím. Já mám 2 HPčka, jo? Tak mi prosím. Počkej, mi to jablíčko. Tak mi to dej. Já taky nemám full ok. Tak tady je kráva. Jakou jsi myslel? Mě nebo tu jeho zvíře. A jestli hrajete Pet Simulator 99, tak nám napište váš nick na Robloxu a já se vás přidám s bráchou. Že jo? Mám dětočky. Ne, dělám si píkec. Taky už skoro nemám píkec. Já krachám. Z čeho uděláme ten barák za ní, ne? Ne, já jsem na těžit kameny. Já taky těžím teď kameny. No, dobrý, já už jsem několik netěžil. Já mám stack 21 a to myslím, že stačí. Já už mám stack 29. Já bych udělal vlastně... Já už mám stack 29. Je úplně jedno, že mi stack 29. Já bych vlastně udělal kombinaci dřeva a kamene. Že bych... O, To! Co? tak tam radši nechoď. Drž se. Díky za šip. Já nechci šip.
Děláš si srandu. Já nemám už pickaxe. Já mám, ale vydrží tak jedno nebo taky kopnutí. Nebo já jdu nahoru. Co mi tam všechno spadlo? Ty hlavní věci mám, to je dobré. No tak já to rychle to vypadá, jo? Jo? Ale je problém, že já nemám žádný dříví. To je jedno, uděláme si baráček tady, jo? Tady je Pepa. Já budu těžit dříví a ti dám nějaký kameny, jo. Co uděláme? Já už to tady stavím to. Nechte se ho udělat jako u toho. To si potom přeměníme, to je provizorní. Jo, to musíme rychle stavět. Jsme zombík. Tak ho zatím. Rychle polož pec. Pec? Jo. Tam je kámen. Pozor. Hoď ho. Hoď toho. Nice. Dobře, no. Dej mi pec. Já vypeču iron. Pec. Spadla. Pec za kameny. Spadla mi. Nemůžu. Tak já se vykraftím. Já ti mezi tím dám stack kamenů, jo. Pojď mi tady těžit tu hlínu. Těž tu hlínu. Kde? Mám těžit hlínu. Počkej, jestli tu vypéct věci. Mám těžit hlínu, jo. Jenom pracuje tady, jo? No. Dank. Ale tu pec mi tam máš nechat, ty máš do toho dát uhlí. Dej do té pece uhlí. Tak kde mám tu pec? Nebude pec. Jo, já ti. To jsem ti dal. Nedal. Dál máš ještě nedáček. A kde mám uhlí? Jo, to ti taky dám. Jo, provizorní baráči. Ty máš tam. Bum. Musíme stavět. A co to bouchá? Díly staví. Já to zatím to... Tak to... Vyskoč nahoru, já to zatím provizorně to zastavím. Tu díru. Já musím mít skok. Skok! Do té pece, jo? Výborně. Máme světlo? Zastav, prosím tě, takto jedním blokem stačí tohle, víš. Pozor, Pavel! Pavel, snajci! Ne, já budu. Tak pojď sem, sněk si le. To jsou tak dobré věci. Kdybych do toho spadnul. Nemáš nějaký styky. Hoď mi prosím sám. Máme 3. Taky. Tak jo, dámy a pánové, my si myslíme, že to by pro první videjko z Minecraftu mohlo stačit. Budeme se těšit na vás. Máš problém? Máš problém, mám žlutý meč. Jo, čau lidi. Čus, a napište nám vaše nick v Roblox do komentů. Čus, bus.